Měšťané a pocestní, já Martin, řečený Soukup, co mám Hradec na triku už 20 jar, zástupce purkmistra sloutného města Hradce Králové, mám pověření rady tohoto města, uskutečnění zvonění na městský zvon Augustin, který lil a ulil dobrotivým nákladem pana purkmistra, pánů radních a celé slavné obce Hradecké, Ondřej, řečený Žáček, léta Kristova, 1509. za primase Jana Věcheta a správce kostelního jmění Jana řečeného Karáska. Mistr Ondřej své dílo vytvořil ku cti a oslavě všemohoucího Boha, ku slávě a chvále milostivé Panny, rodičky slova Božího a všech svatých a svou velikostí jeho zvon v Čechách přečíjen svatovický zvon Zikmund. Mistře Miroslave, začátek zvonění je stanoven na dnešní 18. hodinu a jeho délka je povolena dobou 10 minut. Rozuměl jsi pokynům, které ti tímto předávám? Pane Martine, pokynům rozumím a slibuji na svou čest, že zvonění provedeme poctivě a ohleduplně tak, aby zvon žádnou újmu neměl a aby radost svým hlasem i dalším generacem rozdávat i dále mohl. Zvoniti budeme tak, aby jeho hlas libozvučně zněl a aby potěšil měšťany hradecké a pocestné. Zvoníci za svoji práci obdrží odměnu, a to dva žejdlíky piva, skývu chleba a špalek slaniny na náklad obce, a to v hospodě, jež se na hradě nachází. To vše řádně do naší kroniky zaznamenáno bude. Davide, ty co práci cechmistra zastáváš, řekni, zda město v bezpečí je a zda zvonění nic nebrání. Já David, řečený Kafka, z řeznického rodu Kavků tohoto města, chci tímto slovem říci, že městu žádná nebezpečí nehrozí. Zbývá mu jen poslední zkouška, která prověří, zda jeho život skutečně je spojen se zvony. Tomáši, zde máš pohár mléka, který beze zbytku vypí. Připomene ti, že tvůj první nápoj byl mateřské mléko, které si pil z matči na prsu, který má tvar zvonu. Tomáši, zde máš pohár vína, který ti připomene tvoje školní léta, jelikož pohár, z kterého piješ, má tvar zvonku, který svým hlasem odkrajoval pravidelné přestávky školního vyučování. Tomáši, zde vypí pohár vody z tohoto poháru. I ten svým tvarem připomíná zvon. Tomáši, bojíš se? Moc se bojím, bojíš se. Zde vypij pohár piva, který ti dá sílu pro dnešní zvonění. Ve jménu svatého Augustína a ve jménu svaté Agáty na zvoníka zvonu Augustin na Bílé věži. Slib, že svoji práci dobře a svědomitě vykonávat ti budeš. S
Slibuju. Děkuji. Povstaň. Pasování bylo učiněno zadost. Žádám zvoníky, aby v 18. hodinu zvonění provedli. Všem přítomným děkuji za pozornost a přeji vám všem požehnaný den.